Městské divadlo v Mostě. Úplně jiné reality. Přistihl jsem si, že si zpívám melodii Toma Alfieriho. To je oblíbenec v dětství. Ostatní poslouchali Rolling Stones, Beatles a já Toma Alfieriho. Ještě vodu? Johano, ještě vodu! Jeho hlas měl na mě uklidňující účinky. Při poslechu jeho písní jsem se většinou zasnil. Představoval jsem si, že ten muž na obrazovce je můj otec. Drží v ruce kytaru jako Tom Alfieri. Všechny ženský v sále vzdychají. No nesem! Nejlepší omáčka, kterou jsem kdy v životě jedl. Já pro vás něco mám, tu budete koukat. Tu budete překvapení, co jsem vám přinesl. To si pošmáknete. Návím si. Ty si taky ne. No nech ho trošičku, nech ho. No, jen si. Já už to mám! Já už to mám! Bude se jmenovat Tom? Tomík! Bude to Tomík a Pepřík. Slyšel jsi to? Našel jsem nějakou ženskou. Ježiva. Kdo je to? Jak to mám vědět? Friday.
Cvejternová. Ona bydlí tady do mě. Byt číslo 6. To je ten nad náma. Narozena 24.12.73. 24.12. to má narozeně stejný den jako Ježíš. Ježíš. To nám teď moc nepomůže. Kýbl! Rychle přines kýbl! Kýbl, Elinko, rychle přines kýbl! Rychle! Kýbl! Rychle kýbl! Budeš ještě blejt? Podnes to. Thank you.